Bambolinare si, fifinare no. Chystám se s kamarádkou na Sicílii. Chceme ostrov projet na vlastní pěst půjčeným fiátkem, prozkoumat města podél pobřeží a zjistit, jak funguje agroturismus. Italsky umím sice jen quanto costa questa revista, což znamená, kolik stojí tento časopis. Ale to vůbec nevadí, právě naopak. Těším se, že se na týden vymaním ze zajetého kolečka slovních pojmů a jejich významů, nechám myšlenky volně plynout a budu jen improvizovat. Před odletem ještě absolvuju přestřelku s operátorem. Dobrý den, zítra letím na Sicílii a chtěla bych se ujistit, že mám roaming. Sicílie, to máme Řecko, odpovídá operátor. Ne, to máme Itálii. Itálie není v Evropské unii, takže to bude problém. Itálie je v unii. Aha, takže to nebude problém. Užijte si to a nezapomeňte navštívit Atény. Druhý den přilétáme do Palerma. Zkoukneme legendární kapli Capella Palatina s arabsko-normandskými mozaikami a jedeme se najíst. Stavíme v pizzerii s názvem Aperto. Objednávám těstoviny s haldou parmazánu a domácí vínu. Místo prosciutto mi z pusy vylítne prostituto. Italové jsou ale chápaví, takže přinesou správně vepřovou šunku a od té chvíle jsme jejich bellissime signore. Nudle sice mírně plavou v oleji, ale stačí prostě říct olio brutto. Číšník hned pochopí, jídlo vymění a jako pozornost přináší grapu. Začnu si rozjařeně broukat cosi piccola, obsluha se přidává, opakuju název restaurace Aperto a zvedám palec. Později zjistíme, že Aperto znamená otevřeno. Mírně zgrapované vyrážíme na pláž. Nebaví nás opalovat se v plavkách, tak si je svlékáme a leháme si stranou od turistů. V Cukuletu jsou u nás dva policisté na motorkách. Questa non è una spiaggia per i nudisti, řekne přísně jeden z nich. Co? Špágy pro nudisty. Non grazie. Massivo mangiare in aperto. Zavtipkuju. Evo, špágio je pláž. Jdou nás zatknout. Neprovokuj, prosí Renata. Mlčíme. My komplet nahé, oni pobradu v kůži. Quanto costa questa motocicleta? Chci odlehčit situaci a odvést pozornost od tématu. Alana Carabiniera, moje vyšisovaná blond patka, vůbec nezabírá. Evo, umíš anglicky, francouzsky, trochu čínsky. Můžeš to dát nějak dohromady? Řekni, jestli můžem být prostě jenom nahoře bez? Cosi piccola? Snažím se navodit atmosféru z restaurace, ale hoši nehnou brvou. Evo, řekni prostě jenom vršek, jo? Spodek ne, ztrácí nervy Renata. Moje představivost se rozjíždí na plné obrátky. Bambolinare si, řeknu a ukážu na svou hruď. Fifinare, no. Zakryju si spodní část těla šátkem s budhou. Bambolinare si, fifinare no, mumlají mládenci zmateně a odjíždějí. Zbytek výletu už proběhl bez lingvistických potíží. Řecko je prostě boží.